Čus, jsme zpět s dalším videem. Dneska je tady na District Ridu, teda finálový den, den závodu. Takže nebudu to prodlužovat dlouhým intrem. Pojďme do toho, čeká nás toho dneska fakt spousta. Takže já už jsem tady na startu připravený vlastně na trénink. Dneska by teda měly být dvě finálové jízdy, z nich klasicky lepší se počítá. Musím říct, že ta trať jako je pro mě fakt náročná, že ne, úplně mi to sedí a dost jsem se s tím pral tady zatím. Takže uvidíme, jak to celý dopadne. Budu se snažit z toho vymáčnout to nejlepší, ale už teďka vidím, že to nebude úplně nějaká jízda, kde bych se snažil něco riskovat, nebo to chtěl bych to prostě nějak slušně sjet. Ten poslední distrikt se mi hodně líbí, takže tam doufám, že se to povede a uvidíme, jak se dnešek teda vyvine. Jdeme na trénink. Mám ještě nějakou půl hodinu tréninku, to znamená dvě, maximálně možná tři jízdy. Musím říct, že dneska je to fakt šílený, že prostě dneska se mi fakt nedaří. Necítím se na tom prostě vůbec dobře, padám a úplně u jednoduchých věcí. A nevím, prostě není to nějak dneska ono. Takže musím se zkusit nějak uklidnit, trošku to rozdejchat a potom nějak s klidnou hlavou do toho zkusit vlítnout, dát prostě první jízdu, víceméně asi na jistotu, prostě úplně fakt základní. A uvidíme, jak to potom půjde, no. Takže není to ideální, nemám z toho vůbec radost, abych řekl pravdu, ale jsme tady od toho, aby jsme to nějak probojovali, tak snad se to nějak povede nakonec. Okay, teď jdeme na představovačku jezdců a pak už na první jízdu. A já jsem dneska první na pořadí, takže jdeme do toho za chvilku. Yeah.
OK, mám za sebou první jízdu. Chtěl jsem, jak jsem říkal předtím, chtěl jsem to sjet nějak hlavně v pohodě, takovou nějakou jízdu celkem na jistotu. Bohužel v tom jsem pár věcí mi uteklo, takže nebylo to úplně podle představ. Ale nebylo to zase úplně šílený, takže myslím, že zkusím teďka k tomu přidat nějaký ty věci, které jsem měl ještě naplánovaný. Samozřejmě největší radost jsem měl z toho závěrečného distriktu. To jsem dělal 3-4 no hand a velký flip Superman seat grab, takže z toho jsem měl radost, to mě opravdu jakoby zvedá náladu tady v tom. Takže ještě jedna jízda a jak říkám, zkusím to vyčistit a přidat tam pár nějakých těch menších kombinací, ale dneska na výsledek to asi moc nebude, ale doufám, že to sjedu nějak, že to bude jízda, na kterou se bude dát trošku dívat. Haló. OK, pojďme do toho. Druhá jízda. OK, já už jsem teďka doma a musím říct, že mám trošku smíšený pocity z toho, jak to vlastně na distriktu dopadlo, protože v první řadě District Ride je prostě unikátní závod, naprosto úžasný a mám hroznou radost, že jsem mohl znova být toho součástí. Bohužel, jak jste mohli vidět, tak v průběhu toho tréninku a toho závodu se mi úplně nedařilo, trošku to na mě dolehlo a nějakým způsobem prostě to nebylo úplně to, co bych si představoval. Na druhou stranu tam určitě byly i docela dobrý momenty, celý ten poslední distrikt jsem si hodně užíval, mám pěkný fotky, ten Superman seat grab backflip, takže z toho mám velkou radost. Na District Ride samozřejmě vždycky obrovský prostě publikum, spoustu fanoušků, slyšel jsem, že tam bylo 50 000 lidí, takže to je taková ta věc, že člověk, když potom jede před takovouhle spoustou lidí, tak samozřejmě chce předvést to nejlepší, co dokáže, a to bohužel úplně nebyl tenhle ten případ tentokrát pro mě.
Ale to se prostě stává, o tom jsou závody a to s tím se prostě musí počítat. Tak jo, hele, já myslím, že to už bude úplně všechno z toho videa. Já doufám, že i přesto, že mě se nedařilo, že vás tohle video bavilo a samozřejmě jsem zdravej, na kole jezdím, takže videa budou dál přibývat a vy se můžete těšit na další obsah. Tak jo, hele, mějte se pěkně a zatím. Čus!